Čau, já jsem Daniel, je mi 11 let a chtěl bych se přihlásit do soutěže o sluchátka s mikrofonem a tímto na Praze já bydlím v Praze a na Praze mi přijde nejhezčí, nebo 3 místa, které mi přijdou nejhezčí, se jmenujou. A to místo se jmenuje Modilčanská rokle, chodím do ní rád a je to tam pěkné. Další místo vám hned ukážu. Další místo se jmenuje Pražský hrad. Osobně se mi tam líbilo. A je to tam moc pěkné, opravdu moc. A další místo je Karlův most, taky pěkné, hlavně v noci. No a to by bylo pro tuto soutěž vše. Doufám, že vyhraju tyto sluchátka, ale kdyby ne, tak nevadí. Ale už nahrávám jenom přes mobil, protože sluchátka mi nefungují. No tak zase potom a čau.